tvé poslání. Než jste se narodili, byli jste bytostí světla, která chtěla přijít na tuto zemi, aby na ní žila a skrze tuto zkušenost se duchovně vyvíjela. Na místě, kterému dnes říkáme nebe nebo ráj, existují různé úrovně duchovní evoluce. A každý z nás musí provádět jiné poslání, abychom mohli růst a pozvednout našeho ducha na vyšší úroveň. Takže když jste žádali o povolení vstoupit do fyzického těla, božství vám dalo souhlas. Jsme opravdu privilegovaní být tady a teď v této době změn energií planety Země, protože ne všem duším bylo dovoleno přijít. A mnohým dalším, kteří přišli, nebylo jim dovoleno zažít principy nového cyklu. To je důvod, proč se tolik duší vrací domů, než nastane tato změna. A brzy jich bude mnohem více. Když jste naštěstí dostali povolení ke vstupu do fyzického těla, byla jmenována skupina průvodců a mentorů. Znají svůj plný potenciál. Jsou to oni, kteří vám vždy říkají: udělej to, tady pomáhej, tam nechoď, a tak dále. Všichni společně v nebeském podpůrném týmu výhradně pro vás vypracovali plán s určitými událostmi, které by nutně nastaly, aby zajistili růst vaší duše, učení a duchovní evoluce. Když jste duchovní bytost, bytost světla, vibrace, které máte, jsou velmi vysoké. Když však vaše podstata sestupuje k osídlení fyzického těla, vibrace fyzického je velmi nízká. Proto velká část vaší esence nemůže vibrovat na té nízké frekvenci. A není to tak, že přestanete být sami sebou. Proto zapomínáme, kdo jsme, a zapomínáme na to, co umíme. Ale jak se vyvíjíme do své spirituality, vzpomínáme, kým jsme, odkud jsme přišli a co víme. Když se vám například odhalí určité informace, vy v hloubi duši si říkáte: už jsem to věděl. Jen odstraňujeme závoje, které na nás položili, a vzpomínáme si, kdo jsme a odkud jsme přišli. Nuže, jakmile vytvoříte tým průvodců a duchovních společníků, stanovíte hodnoty a lekce, které se musíte naučit a praktikovat, vypustíte se do světa a vstoupíte do malého fyzického těla, vytvořeného pouze ze dvou buněk uvnitř tělohy. A ty nikdy, nikdy nebudeš sám. Nikdy jsi nebyl sám. Jsou s vámi nyní, právě v tuto chvíli, a budou s vámi nadále, dokud vás vaše fyzické tělo nebude moci hostit. A je čas nechat vás jít a vrátit se do prostoru božského světla.
Váš životní účel nebo vaše poslání je nejdůležitější část k nalezení sebe sama. A když najdeme svůj životní cíl, cítíme se tak v klidu. Našli jsme své místo na tomto světě tak, aby celý náš život dával smysl. Jaké je vaše poslání? Jaký je váš životní smysl? Každý z nás má na této zemi stejně důležité poslání. Když na něm pracujeme, uzdraví se nám celý život. Cítíme se šťastnější, zdravější. I naše finance se zlepšují. Život se uklidní. Vše vstoupí do harmonie jako znamení, že jsme na správné cestě. V podstatě jsme tu všichni proto, abychom se tuto mocnou emoci naučili, pamatovali si ji a učili si ji. Když si volíme cestu lásky, duchovně rosteme a pomáháme ostatním. Otázka ve vztahu k našemu životnímu účelu je ve vztahu k tomu, jak se vaše cesta lásky převezme. Ať už jste léčitel, učitel, umělec, otec, doktor nebo něco jiného. Když plánujeme příchod na Zemi, zajistíme také to, že budeme pokračovat v naší cestě jako nástroj lásky, volbou toho správného povolání nebo činnosti, která nás povede k naplnění našeho životního projektu. Toto bylo zavedeno jako mechanismus, který zajistí, že rozpoznáme tuto misi a je to to, co milujeme dělat nejvíce. Co tě dělá šťastným? Co tě nutí zamilovat se? Co vždycky chceš dělat? Přičem můžeš trávit hodiny a hodiny, užívat si je. Toto je vaše mise. Co děláte nejraději? Malujete? Píšete? Vaříte? To je místo, kde je vaše poslání v tomto životě. Jsi tu, abys byl šťastný. Dělej to, co tě dělá šťastným. Najdi své poslání a buď šťastný. Krásný den, lidská bytosti. Krásný den.